táta byl taneční mistr, takže vlastně, co jsem se postavila na nohy, tak už jsem tančila. Začínala jsem lambádou, sokadencem a já jsem odkojená na latinskoamerických tancích. Táta mi to nenařídil, každopádně jsem poslechla své srdce, každopádně tancování v páru má svou vášeň a tu já teda preferuji. Právě poprvé udělat dospěláckou choreografii, tak jsem si vybrala ten Cuba Bar, aby to mělo takový to uvolnění, tu atmosféru takovou, aby si to ty tanečníci užili a nemuseli nějak strojeně prostě dělat to, co celý léta jim já nařizuju. Yeah.